pro vás velký zápas jako pro stopery, tak protože moc práce jste neměli, ale... No, pro stopery je to nepříjemný zápas, jo, protože je to vlastně zápas o jedné chybě a musíte prostě se koncentrovat a většinou ještě, jak oni stojí v tom bloku, tak pak vyjíždějí ze zadních pozic z druhé vlny ve větším počtu hráčů a je to těžký zachytávat, ale jsem rád, že jsme to dneska zvládli a že jsme udrželi zase další nulu. Zatím na jaře nastupuješ za Šiním, dokud Aleš nemůže, jak si myslíš, že... jako jak to pak trenér poskládáme, co? No, to já nevím, já nejsem trenér, se musíte zeptat jeho, ale myslím si, že tím prostě hraje Šindy výborně a zvládáme to spolu, takže zatím pecka a neřešíme, co bude potom. Asi druhý zápas v řadě s čistým kontem, takže ještě to je to tak, vím, že na podzim jsme těch zápasů moc nedohráli s čistým kontem, takže je super pro nás vlastně, že ze třech zápasů jsme dostali jenom jeden gól a vždycky víme, že máme prostě sílu v tom útoku, že jeden gól střelíme, takže pokud budeme hrát zadu na nul, tak věřím, že budeme dál vítězit.